finále osmistovky připraveno. Urbachová Izrael, Gajanová Slovensko, Schenherová Německo, Bartová Velká Británie, Severní Jirsko, Čaplová Polsko, Bofiová Velká Británie, Severní Jirsko, Merková Dánsko, Georgiová Bulharsko. Evidentně se nevybíhá nijak rychle. Slovenská reprezentantka Gabriela Gajanová zaujala vyčkávací osmou pozici. Tady právě vidíte, jak je odlišena tím veledlouhým ohonem, který sahá až po pás, na vedoucí pozici Anna Bartová, po jejím boku Liliana Georgievová z Bulharska a běží se pomalu. Běží se hodně, hodně pomalu. Teď to tam zkouší rozbíhat druhá Britka, Izabela Bofiová. Už je minuta od startu, takže to bude nějakých 67 vteřin na první 65-93, teď jsem to tam viděl na té tabuli. Na vedoucí pozici Anna Bartová, druhá je reprezentanta Dánska Merková. Izabela Bofiová útočí teď zezadu také, ale 200 metrů do cíle Anna Bartová. Anna Bartová na první pozici, na druhé místo se posouvá Izabela Bofiová. Dvě Britky na první dvou místech, Bofiová nebo Bartová. Slovenská reprezentantka tam z osmého místa začíná zatahovat a polepšuje si tu pozici. Tak, jde dopředu Bofiová, Bartová drží druhé místo. Izabela Bofiová se stane dorosteneckou mistryní Evropy, Bartová druhá. A kdože bude na třetí pozici? No to je slovenská medaile. So the championship record Lauren Bleekens 209.35 set in the Olympic Stadium in 2012. Anna Burt with a personal best this year of 206.2. So she'll be looking to get close to that. Looks as if the Northwest's Anna Alderson is going very well through that first 200 meters, well inside 30 seconds. So operating well inside championship record pace. And the lead behind, wearing the yellow, will be Anna Burt in the Southwest colours. So it is the Northwest, Emma Arneson. She has run under 210 this year. The Southport athlete, coached by Ron Scott. And she's gone blistering through this first lap. What a great bit of front running. And she's going to be just over 60 seconds, 61.37. That's not too dissimilar to the time of the men's race earlier today, but giving chase now is Anna Burt. Northern Ireland's Patterson giving chase as well. The Midland athlete Emily Thompson there in the orange. But now going into the lead, down the back straight, going past Olsson is Anna Burt. As they go down towards the 600 meter mark, the clock ticking over around about 1:36. So Burt now with around about a 3 to 4 meter lead, and it's growing with almost every stride. Emma Alderson is holding on to the silver medal position. Emily Thompson in the Midland colours, but here is our leader. She's had a great season this year. Silver medalist from Tbilisi in the European Youth Championships, and she's going to take the gold medal here and also a championship record. Silver medal for Emily Thompson and Pat.